Mé jméno je tady Lucie Tungul, pokud se ptáte, odkud to jméno je, tak je to turecké příjmení, ačkoliv to není klasické nebo typické turecké příjmení taky. V podstatě se to příbuzní mého manžela. Neptejte se proč, neptejte se jak. Nicméně turecká příjmení vlastně vznikají až v době republiky, kdy tedy se rozhodlo, že budou příjmení a tam sedí v té kanceláři nějaký člověk a rozděluje příjmení podle toho, jak oni přichází, tak na nás nějak prostě vyšlo tohle příjmení. Já jsem teda přijela z Olomouce, ale jinak jsem 12 let žila v Istanbulu, v Turecku. Je to jedna z těch věcí, které jsem se věnovala a protože toho času je relativně málo na to, co chci říct, tak když tady vás potom něco zajímalo, co se týká třeba i mě, tak se mě můžete potom ptát, abych si měla čas se dostat vlastně k tomu, co chci říct. To téma je kvůli tomu, že tam takový problém vnímání, to se netýká mimo jiné jenom České republiky, ale celé Evropy, ale v tom prostředí vlastně toho postkomunistického prostoru je to mnohem více vidět. Máme takový strašně zkreslený pohled na to, jaká ta země je. Obecně toho víme strašně málo. Víme toho málo o té historii a vlastně tu, kterou my známe, je většinou nějakým způsobem vztažená k tomu, co se dělo tady a kdo jsme my. Tím pádem i potom to naše hodnocení vlastně členství Turecka v NATO je často vnímáno právě tady tou perspektivou toho, co my o té zemi víme a toho je velmi málo, plus toho, že my sami máme velmi krátkou historii členství v NATO, takže zase vnímáme jenom to období těch posledních 25 let, kdy v těch posledních 20 letech se ty vztahy NATO a Turecka zásadně komplikují. Takže vlastně nedokážeme jakoby dohlédnout tomu, té délce toho členství. Turecko vstupuje 1952 spolu tady s Řeckem. Není zakládající zemí, ale vstupuje záhy poté. A to zásadně ovlivňuje potom jak tu jeho pozici, tak i to vnímání sama sebe, ale třeba i to, že některé ty členské země NATO, které byly zakládajícími zeměmi, prostě Turecko vnímají jinak a jsou třeba mnohem opatrnější v tom, jak ho hodnotí. Pak je tam velký rozdíl mezi tím, jak jsou ty vztahy mezi Spojenými státy a Tureckem a mezi Evropou a Tureckem v rámci členství v NATO. Já se k tomu pokusím dostat, ale předtím bych chtěla nejdřív něco říct k té zemi jako takové. Protože jak jsem říkala, mám pocit, že toho o ní máme, víme málo. Turecko je velmi rozpolcená země, ona je každá země nějakým způsobem rozpolcená samozřejmě, protože tam je nějaká historie a každá ta země potom vzniká na základě buď nějaké říše tím, že se rozpadla a zůstal ten zbytek, jako je třeba Turecko, Maďarsko nebo Rakousko, nebo naopak tím, že vzniká tak, že se jakoby odděluje od té říše, ale každá z nich si prostě musí vytvořit nějaký příběh. Příběh, který je příběhem toho, proč má nárok na to být samostatnou zemí. A je to samozřejmě příběh toho hrdinství. Není to příběh toho, no, bylo nám líp, tak jsme se oddělili, nebo byli jsme špatná říše, proto od nás odešli. Je to jako jasné, že se vytvoříte nějaký příběh. A ten příběh se potom vypráví jak právě v těch hodinách dějepisu, tak potom v těch hodinách občanky a postupem času se vytvoří tento typ příběhu. Není to samozřejmě jenom jako příběh východní Evropy nebo Turecka, je to příběh i třeba těch zemí západních, v Dánsku. Dneska máte úplně jiný příběh jeho historie během druhé světové války, než co nám říkají jiné historické knihy, kdy se tam vlastně úplně jako vžil ten pocit, že byli jako velmi silní bojovníci proti Hitlerovi. Historie nám říká něco malinko jiného, ale jo, to se vlastně jako potlačí v rámci toho, aby byl nějaký příběh. Turecko má tím pádem takový jakoby rozpolcenou identitu v tom, že ona, to byla to samozřejmě osmanská říše, je to nástupnický stát, ona se ale nevnímala jako koloniální říše, protože třeba podobně jako to Rakousko, prostě to nebyla taková ta typická koloniální říše, navzdory těm jakoby výbojům, prostě fungovalo jinak. Takže třeba Turecko i dnes se velmi ohrazuje proti tomu, že, proti třeba koloniálním říším a co dělali v těch zemích. A třeba v dnešní zahraniční politice v Africe se právě jako vymezuje proti zemím, jako je Francie, Británie, Nizozemí, které byly ty klasické koloniální říše. A vlastně sebe se tak vůbec nevnímá, když se budete bavit s těmi Turky, se svými studenty, oni se vůbec nevnímali jako někoho, kdo vlastně jako by byl tou říší a kolonizoval Severní Afriku, Blízký východ, části východní Evropy. Další věc je, že tím největším hlavním sousední zemí po tisíciletí byl Irán. Takže tady máme, což samozřejmě je jiná etnická skupina, je to jiná jazyková skupina a potom máme arabské kmeny, což je také jiná etnická skupina.
Takže ten důraz na jakoby turectví a turkismus, to jsou ty kmeny, které prostě přichází ze střední Asie. A to se potom pojí potom i s tím tureckým výkladem islámu. Tomu se říká turecko-islámská synteze, která se objevila v 80. letech. A je to vlastně výklad takový, že ten turecký islám je úplně jiný od toho upadajícího, nevzdělaného, necivilizovaného arabského islamismu, že ten turecký islám je prostě jiný a je takový jako kultivovaný a postaven na vzdělání. A to se objevuje v 80. letech a má to docela zásadní potom vliv i na to, jak ta země sama sebe vnímá, ale třeba i na její vztahy s arabskými zeměmi, které vůbec nejsou dobré. A potom tedy máme zemi, kde je to multikulturní země. Když se ale třeba podíváte na Istanbul, město s nějakými 20 miliony obyvatel, a srovnali byste ho s Londýnem, nebo s New Yorkem, s nějakou velkou metropolí, Istanbul je velmi moderní město, velké město samozřejmě, tak je tohle turecké město. No, když navštívíte Londýn, chodíte po ulicích Londýna, tak tam prostě vidíte různé kultury, různé etnika, různou barvu pleti, různé typy oblečení. Istanbul zůstává vlastně jakoby tureckou metropolí a všude to vidíte. Já nevím, jestli někdo z vás v Istanbulu byl, ale byste srovnání Istanbul-Londýn, určitě to doporučuji na návštěvu, je to nádherné město, ale ta vlastně jakoby ten multikulturalismus totiž nevychází z toho, že by do té země přijížděli, jako třeba v případě té Británie nebo Francie, lidé z těch bývalých koloniálních oblastí, ale to, že ta samotná říše byla prostě multikulturní a samozřejmě multietnická. Smlouva, která zakládá Turecko 1923, dávala vlastně ústavou práva třem menšinám, to byla arménská, řecká a židovská, včetně nároku na vlastní vzdělání, to znamená vlastní školy, náboženská práva a podobně. A vlastně té samotné jakoby ústavě zakládající tu republiku už byl nastaven tento multikulturalismus a jenom multináboženství v tomhle pohledu, protože i ty výměny obyvatel mezi Řeckem a Tureckem, když tady vznikaly, nebyly na základě etnika, nebyly na základě kultury, oni byly na základě náboženství. Takže jste byli rodina mého muže, kteří žili v Tesalonikách, ale prostě byli jste muslim, tak vás šoupit do Turecka, protože nejste Řeci, ale jste Turci. Přitom oni byli Makedonci, teda když už, ale to už je taková jako nedůležitá drobnost v tom celém příběhu. Jo, takže se vlastně jakoby definovalo to na základě náboženství a to kvůli tomu, že ta říše, když se rozpadá, tak tam prostě hlavním tématem potom bylo to samotné náboženství. Tohle to všechno se potom promítá do té historie, jak se ta země sama vnímá a vlastně to, že pro ní dodnes tím naprosto klíčovým momentem je územní integrita. Pokud se Turecko něčeho bojí a vlastně definuje to celou vnitřní i zahraniční politiku, tak je to další rozpad území Turecka a právě třeba i ta nedůvěra vůči různým menšinám a podobně vychází z toho, že se pořád bojí, že někdo přijde a to Turecko rozbije na další menší části. Tak tohle je Osmanská říše. Ta světlejší část je 1683, to je jedno z těch období vlastně jako by toho největšího územního zisku, kterou ta říše měla, takže severní Afriku. Potom jsou to třeba oblasti právě takové, kde Turecko jako nemá s těmi zeměmi úplně dobré vztahy, ono se jako snaží, ale prostě tam jsou samozřejmě vnímání jako ten, kdo přišel a dobýval, oni to vnímají, že tam šířili civilizaci, jak to tak bývá, úděl bílého muže, který měla Británie a potom to tmavší je to, co vlastně 1914 na počátku první světové války té Osmanské říši zůstalo. Během války se tady arabské kmeny spojily s Británií a zradili vlastně sultána, což je právě ta věc, kterou Turecko těm arabským kmenům nikdy neodpustilo. A mimochodem železnici až do Bagdádu stavěli Němci. A když tam jsem přijela já, tak tam byla strašně, 2006, tak tam byla naprosto jako minimální železniční síť. To strašně jako přišlo divné po Evropě. Navíc jsem věděla, že máme Orient Express, znala jsem to z těch filmů a znala jsem to z knížek. Bylo mi řečeno, nevím, jestli to je pravda, bylo mi řečeno, že totiž tomu německému císaři se platilo za kilometr. Takže on tu železnici stavěl tak, aby byla co nejdelší. No. Takže ji stavili takhle,
což i vlastně kvůli tomu, že to bylo, myslím, to stejné i potom v Severní Americe, že to, ta dohoda také byla, že oni to postaví za to, že ta půda pod tou železnicí bude potom patřit císaři. Jako výměnou za to. Co se potom nehodilo těm novějším lokomotivám a novějším vlakům samozřejmě, takže ona se potom musí stavit úplně nová, ta trať, a proto to trvalo tak dlouho. Dneska už třeba je rychlostní vlak mezi Ankarou a Istanbulem, ale tady určitě nebyl a všichni jezdili autobusem. Takže první věc je nedůvěra vlastně vůči arabským kmenům, protože oni Turecko zradili a zradili sultána. Předali se na stranu Británie a Francie pro první světové války. A potom přichází druhá zrada. A to je rozdělení toho, co zbylo. A to je takzvaný syndrom ze Sèvres. Ta první smlouva, tedy ještě pořád se sultánem, s tím, co zbylo z Osmanské říše, kde se to území vlastně rozdělilo mezi Itálií, Francii, Británii a Řecko. Tedy ty vítězné palmoci a Řecko. S tím hlavním samozřejmě účelem tam potom byl ten britský francouzský mandát, protože to je dnešní Irák, to znamená ropa, Sýrie. Takže přístup k ropě. Tady máte potom jakoby vyznačené různé vyšrahované té oblasti, ale podstatné je, že tomu samotnému jako sultánovi vlastně zůstala opravdu minimální část a potom ta velká, ta zelená nahoře patřila vlastně Řecku, samotná Smyrna, dnešní Izmir patřil také Řecku a potom italská zóna. Toho se v téhleté chvíli snaží využít Řeci. Rozhodli se, že to je málo, protože nemalá část řecké menšiny, ponští Řekové, žili vlastně na pobřeží Černého moře a že tady zaútočí na oslabeného sultána a získají ještě větší část Turecka a prostě pohltí Turecko. A tady se právě objevuje tady potom ten turecký hrdina, to znamená Atatürk, Mustafa Kemal, který vlastně povstal v té válce proti Řecku a dobil ta území zpět do víceméně území, které tady Turecko má dnes malou změnou, kdy se to území malinko rozšířilo. Tohle je strašně důležité kvůli tomu, že ten řecký a turecký příběh jejich státnosti vychází z boje Řeků proti Turkovi a Turků proti Řekům. Takže zatímco ten řecký příběh 19. století o tom, jak získali nezávislost o tom uzurpátorovi, asi podobně, jako když byste četli o dobu obě temna a Rakousku a českým zemím, tak zase ten turecký příběh je o tom, jak po první světové válce dobili území zpět na těch krvežíznivých Řecích. Všechny státní svátky v Turecku, kromě náboženských svátků, které z kterých je minimálně, jsou všechny pamatující na tu válku proti Řecku a na to vítězství proti Řecku. Takže i v tom vlastně, jak slavíte ty státní svátky, každý rok, samozřejmě ve školách se o nich učí, no jsou velké oslavy každého toho státního svátku, spojujete s tím, že jste zvítězili nad svým úhlavním nepřítelem, což je tedy Řecko. No. Tohle, když se potom budeme bavit o tom, jaké jsou třeba prostupy Řecko a Turecko najedno do NATO, nebo jaké jsou vztahy mezi Řeckem a Tureckem, samozřejmě zásadně ovlivňuje vztahy mezi oběma zeměmi, protože to je ta historie toho, my jsme tady a můžeme být nezávislou zemí kvůli tomu, že vás jsme porazili. Jo? Na úrovni, ale samozřejmě vlád a státu, na té úrovni osobní to funguje jako obvykle dost jinak, to si taky potom ještě klidně řekneme. Turci to označují tou ležatou osmičkou, že tady bude žít navždy. V den výročí jeho úmrtí v listopadu se na jednu minutu zastaví veškerý život. To, kdybyste tam náhodou byli, tak poznáte, že najednou všechno stojí. Úplně všechno. A všichni tady uctívají minutou ticha. Zakladatelé státu. To je vlastně ta představa, kterou oni mají. Jak si každý vlastně odtrhával z té osmanské říše části, až nakonec nezůstalo skoro vůbec nic, až tady potom přišel ten, který Turecko zachránil a dal mu tu dnešní podobu. Dodnes jsou jeho podobizny úplně v každé kanceláři, v každé škole, úplně všude. A to je ta dnešní tady velikost Turecka. Tam jediný rozdíl je, že tady ten Cancour tam nebyl. Ten byl syrský, tam bylo potom referendum ve 30. letech a nakonec se tady připojilo k Turecku. Důležité to je proto, že Sýrie dodnes maluje mapu Sýrie, včetně toho Cancouru. No. Takže zase vztahy Turecka ze Sýrií jsou velmi poznamenané zaprvé tím, že Sýrie tady patřila do toho, nebo byla zemí, kterou podporoval ten východní blok, Sovětský svaz, dneska samozřejmě Rusko. Takže potom kurdská strana pracující PKK, teroristická organizace, byla cvičena právě v Sýrii, v těch syrských vojenských táborech na hranici s Tureckem, která je velmi dlouhá.
A zároveň právě tam je ten historický vliv toho, že Sýrie to referendum nikdy neuznala a vlastně nárokuje si to území. Takže během syrské občanské války ty vzájemné vztahy mezi Tureckem a Sýrií se hodně podepisoval třeba do toho, na čí straně potom Turecko v té válce bylo. No, a jaké má třeba dnešní vztahy s Asadem. Tak. A teďka, jak my vidíme Turecko? Česká republika. Teďka dáme trošku bokem Evropu, tam to je podobné, ale u nás to je takové ještě specifické. Tak, neznáme skoro nic. Já nevím, jak jste na tom vy. Já když jsem tam přijela, já jsem nevěděla nic. Já jsem věděla, že byla nějaká osmanská říše, že byla někde u Vídně, že Turecko je v NATO a že tam je nějaký Istanbul. O, že hlavní město je Ankara, že se to nesmí splést. Že to Turci nemají rádi. A to já jsem, a mám vystudované mezinárodní vztahy v Evropě i ve státech a člověk by si řekl, že pokud někdo, tak aspoň já bych měla o té zemi něco vědět a nevěděla jsem nic, pravda jakoby nic. Jo, pak tam byl nějaký Ataturk. A to jsem věděla, otec Turku. To nás naučil, otec Turku, takže to jsem dokázala přeložit. A potom máme tady ty představy. Ta první je Osmanská říše spojená vlastně s dobou křižáckých výprav a potom toho, kdy to hlavní identitou bylo náboženství, to znamená výboje proti křesťanům. No a celý ten jakoby rakouský příběh, jak ti Rakušáci nás zachránili všechny před tím, že kdyby u té Vídně oni prohráli, tak prostě bude celá Evropa muslimská. Že tam byla staletí, že Španělsku pomineme, to jedno. Ale v tomhletom příběhu prostě máme přesně dáno, že díky Rakušanům my nejsme všichni muslimové. Když Turecko zahajovalo jednání o vstupu do Evropské unie, tak ten stejný měsíc ve Vídni zahájil kurátor velkou výstavu Turek před Vídní. Všechny tyhle ty symboly se nám strašně hluboko potom zapisují do toho, jak my tu zemi vnímáme a jak třeba potom vykládáme její rozhodnutí, třeba zahraničně politická nebo jakákoliv jiná. Malá znalost a potom jako takové zkreslené představy. Potom máme samozřejmě tu další část, kdy ta říše už upadá, takže ta říše vždycky se jako stoupá a potom klesá, toho nemocného muže na Bosporu, turecké hospodářství, nakonec i v Cimrmanech je to prostě všude, obklopuje nás to, jo, vlastně velmi silně. Ta představa o tom velmi jakoby chabém a špatném hospodářství, které Turecko má. A potom ještě v tom 19. století a potom hodně během secese byla taková ta hodně jakoby erotizovaná představa Turecka. Kde tam byly ty ženy v těch harémech, kolem toho se točilo obrovské množství pornografie v 19. století. A potom ta představa také o tom, jak tam přijíždí ta evropská žena, většinou britka nebo francouzská, aby teda poučila ty turecké ženy, jak oni by měly žít. Takže taková jakoby hodně orientální představa o tom Turecku. A potom samozřejmě 20. století Evropa, hlavná pracovní síla, která přichází v 60. 70. letech do Německa, Rakouska, Francie a dalších zemí. A teď tady máme, jak my známe Turecko. Já jsem si nachystala pár věcí. To je ten dobyvatel. Když jsme byli na Bouzově, mě to vůbec nenapadlo s mým tureckým kamarádem. A on tam koukal na ty terče, to patřilo německým rytířům. A tam ten terč byla teda žena v poli, tomu přišlo takové zvláštní. A potom to byli sami Turci. Jo, to vás vlastně, až když s tím člověkem jdete, tak se uvědomujete, jak všude vás to obklopuje, kde to všude vlastně je, že tím úhlavně vlastně cvičili střelbu na terči, který vypadal jako tedy ten voják sultánovy armády. A to je tady potom zase ta mapa vlastně toho, jak to vypadalo během toho výboje. Takže ten krutý Turek, který uřezává hlavy a uřezává uši a vraždí a prostě nikdo před ním nezůstane ušetřen. Janičáři taky všichni víme. A tady. Jo, na to, jak mám Karla Čapka ráda, tak drvoštěp. Jo. My tady máme sultána, který nejenom, že neví, že existuje medicína, ale když mu to teda konečně ten bílý muž přijde říct, z Evropy, ten Evropan, tak potká toho drvoštěpa a myslí si, že to je lékař. Jo? Přitom samozřejmě historicky my víme, že jedni z těch předních jako lékařů, prvních objevů byli právě arabští učenci, že turečtí sultáni mluvili plně latinsky, překládali ty texty potom ze starořečtiny, protože v době, kdy se tady v Evropě pálili, kvůli tomu, že jsou to tedy texty heretiků,
v době scholastismu, tak oni tam zůstávali, protože to Istanbul byla Byzance, tam ty texty byly a sultáni potom turečtí vlastně ty texty poskytovali v době humanismu učencům k překladům, poskytovali vlastně i ty samotné řeky, aby tam mohli zase odjet, že uměli z toho řecky, aby to dokázali přeložit. Takže vlastně úplně jiný příběh, než jak to reálně je, ale my od dětství to známe takhle. Jo, ta vzdychající, umírající princezna, nebo případně úplně jako hloupý, tam jsou ti velbloudi, že jo, ty cigarety ve třech veteránech, což tady je původem turecká vlka cigarety, mimochodem. Takže máme jakoby spojené, že jsou hloupí, lakomí, zlí, případně ani ne tak úplně jako zlí, ale prostě úplně, jo. Nic neznají, nic neví. Potom máme kebab. Kebab je tam to. Kdybyste nevěděli. Kebab je to na té špejli, toho není kebab. A už vůbec ne, tam se nám prodávají tady na ulicích. My si to občas dáme, jako zapomeneme, jak to chutná, pak si to dáme a pak zase máme rok pauzu, protože tak to vůbec chutnat nemá. Takže turecká kuchyně, to je jedna z těch věcí. Turecký med. Tamto je turecký med, který se prodává tady na pouti. Tohle je opravdový turecký med. Víte někdo, z čeho se má dělat turecký med? Sezamová pasta. Tam to je prostě jenom cukr, uvařený cukr s oříškama. A to uprostřed je Turkish Delight, to je lokum, to se vlastně dělá ze škrobu, takový gel. Tam se dává jako velké kusy ořechů a to se potom také podává jako dezert. A potom naše nejoblíbenější musí být turecká káva. Když chci potrestat lidi, kteří nemám úplně ráda, přijedou z Turecka, tak je nechám si oběd na tureckou kávu. Ideálně někde u zoo v takovém tom bistru, aby jim přistálo právě tohle. Jo? Takže u té kávy, tady mám schválně, protože u té kávy máme jakoby spojeno, že jako Italové mají to výborné espresso. Jo? Ta turecká káva, když se pila samozřejmě hodně, nebo tahleta, jo? Ale teďka už je to taková ta věc, co se jako pije, jo? Jako v prostředích, které mu úplně jako necítíme pocit, že by to byla nějaká jako kvalita. No? Věc, že nemůžu říct, aby to je jedno, ale řeknu potom. Až to nebude nahrávaný. Přitom samozřejmě jako ta příprava té turecké kávy funguje úplně jinak. My se musí dopředu jakoby říct, jestli se to je s cukrem nebo bez cukru, pak se to musí nechat napenit, ale nezavařit, potom to musí klesnout, pak až se to nalívá. A vlastně oni pijí totiž čaj. Na to, že první kavárna v Praze byla turecká kavárna, tak Turci primárně pijí čaj, pijí ho pořád a ke všemu. A ta káva, protože taky bývala velmi drahá, je opravdu jakoby věc, která se pije třeba jednou za den, prostě přijde nějaká návštěva, případně vzácná návštěva, plus při námluvách se dělá to, že se jakoby úmyslně tomu ženichovi tam nasype sůl a on když to vypije, tak je to všechno v pořádku, protože ví, že prostě nebude všechno jenom tak, jak má být a on to musí statečně vypít. Ale je to takový věc, kterou vlastně jakoby, taká takový něco speciálního, něco, co se prostě dělá jakoby hostům, jo? Neuděláte si prostě během ne čtyři kávy, k tomu oni pijí ten čaj. Takže naše představy se zcela jakoby liší od toho, co v té zemi vlastně reálně funguje. Když si lidi mysleli, že když budou hodně cestovat a lidé budou přijíždět do různých zemí, tak dojde k tomu, že se jakoby otevřou obzory těm lidem a budou jakoby vstřícnější, otevřenější a naučí se o jiných kulturách. Bohužel na opakovaný výzkum ukazuje, že to je přesně naopak. Lidé, když cestují a už nějakou takovouhle představu mají, jo, prostě takový ti jakoby zanedbaný, hloupý, špinavý, jo, prostě oni, když tam potom přijedou, tak z naprosté většiny, oni už nechtějí změnit svůj názor. Naprostá většina se dívá po věce, které utvrzují to, co oni si už jednou myslí a věci, které třeba potírají to, co oni cítí nebo ví od někud jinut, tak oni to buď to úplně jakoby odpálkují, anebo řeknou, no to bude nějaká výjimka. No. Takže vlastně to by vlastně to nepomáhá k tomu, aby jsme byli otevřenější většinou. Jsou lidé různí, ale většinou to potom spíše pomáhá k tomu, že se vlastně ty jednotlivé předsudky v těch lidech utvrzují tímhle způsobem. Pak to známe jako turistická místa, samozřejmě antické památky, ty jsou ale řecké, vám řekne spousta lidí, to nejsou Turci.
pláže, dobrý, Turecko, samozřejmě. A Turecko je i tohle. Vysoké hory, velmi divoká příroda, krásná lyžařská střediska mimochodem. A velmi to velká města, právě jako je třeba Izmir, jako je Istanbul, jako je Ankara. Ta velký modrý barák je, tam pracoval můj muž, tak se byste viděli. banka. Ženy. Jedna z velkých otázek, která se týká Turecka, je postavení žen. Hodně se o tom mluví, samozřejmě zase takoby ta pozice v tom, že my jsme na tom o dost líp. Já jsem v Turecku 12 let žila, já jsem tam porodila dvě děti, já jsem se tam vdala. Můžu vám říct, že stejně jako všude jinde jsou obrovské rozdíly mezi tím, jaká postavení žen je. V některých věcech se tam ty ženy mají výrazně líp než tady, v jiných zase se mají jakoby obecně průměr. Není zase výrazně hůř. Ale já tady vidím jako hlavní problém v tom, že velmi často uvidíte fotky, které vám ukazují ty ženy nahoře, s tím, že vám řeknou, před Erdoganem bylo Turecko tohle. A po Erdoganovi se z Turecka stalo tohle. A vidíme to velmi mnoho, a týká se třeba i Afghánistánu, prostě jiný zemí, Iránu, jo, to velmi časté. Ani jedno z toho není samozřejmě pravda, protože když byla vytvořená tahle fotka, tak se zároveň fotila tahle fotka. Jo? Takže ta země je veliká. Problém byl v tom, že když nastoupil Ataturk, tak on viděl problém té říše a proč upadala v tom, že prostě se málo westernizovala. A měl ten program westernizace, což u něho mimo jiné znamenalo změna oblečení. Takže ženám zakázal se zahalovat, mužům zakázal fez a nařídil jim klobouk a kabát. Změnil abecedu, prostě obrovské změny, které potom vedly k tomu, že ty ženy, které se rozhodly, nebo chtěly, nebo prostě nějakého důvodu, se nechtěly zbavit toho šátku, tak byly zcela vyloučeny z veřejného života. Vy jste nemohli pracovat ve státní sféře, vy jste nemohli studovat, vy jste vlastně nemohli nic, protože ta správná žena je ta, která odhodí tu islámskou minulost. No a vychová samozřejmě ty následovníky, ty děti. Mně tohle vždycky přijde nejbližší takovému té představě té socialistické ženy hned v 50. letech, která musí naplňovat ideál toho, jaká by měla být ta nová republika, podle toho, jak si ten, kdo jí vede, představuje, že by měla být, protože ona potom bude vychovávat ty děti jako ty občany té republiky. A když nejste takový, jaký vás ta ideologie chce, v tomhle případě kemalismus, tak jste vyloučeni z toho života, toho veřejného života. To nebylo o tom, že ty ženy by chtěly. Tím to prostě bylo dáno. Republika, nová žena, bez šátku, moderní žena. A oni byli opravdu velmi militantní v tomhletom. Vzniká tam celá oblast literatury, kde vlastně ty lidi odjíždí jakoby na venkov, nějaká učitelka, tam potkává ty nevzdělance, že jo, ty nepochopili prostě, o čem ta republika je. Teďka ona se tam snaží vychovávat děti už jako v té nové ideologii. Oni tomu pořád nerozumí, jo, tak ona s tím bojuje. To je takový ten román 50. let, jak odjíždí ten socialistický člověk na ten venkov a tam jsou ti hloupí sedláci, kteří nic nepochopili. Jo. Velmi, velmi podobný narrativ. Zároveň je změna v tom, jakým způsobem oni nosí ty šánky, to je ten tradiční způsob, tohle je ten novější způsob, takže tam ještě celá diskuze o tom, který z toho je správný, někdo nekritizuje, že tohle je to tradiční, tohle je ten způsob teďka ten nový. Zároveň ale to je taky fotka před pár lety, prostě hole, které chodí na střední školy, oni mají sukínky. A velmi časté je, oni mají oné uniformy ve školách a oni si je vyhrnují velmi často jako velmi vysoké, jak to zvedají, ty sukně nahoru. A ve škole mají prostě uniformy, dáme krátké sukně. A ten poslední fotka, která tam nahoře je, je protest proti... To byla nějaká velmi mediálně známá kauza, kdy někde prostě na jihu Turecka nějaký řidič autobusu zavraždil nějakou mladou holku, studentku, tím, že zůstala sama v tom autobusu, on někde zastavil, znásilnil ji a zabil. Takže se to hodně řešilo v médiích, objevily se takové ty tradiční řeči o tom, co tam dělala sama tak pozdě, Bůh ví, co měla na sobě, jo, známe ten diskurs, jak potom běží. A vlastně ti muži na protest proti tomu vyšli do ulic, oblečení a někteří měli potom i lodičky, že to není o tom, co máte na sobě. Jo, a že prostě nemůžete vinit ženu z toho, že ji někdo znásilní, případně zabije. Takže tohleto všechno je Turecko. My jsme jako nemáme čas na to, kdyby to někoho zajímalo, já jsem kdysi dělala, myslím, pro Karlovku, přednášku o tureckých ženách.
že vás to zajímalo, tak si tak vám to můžu poslat odkaz na to, jakoby hlubší analýzu toho, jak to tam vlastně funguje a co, třeba v čem jsou tam na tom ty ženy líp. Jo, třeba v tom, že zaměstnavatel má školky. Včetně mojí univerzity přímo jako v tom kampusu. Takže kdybych chtěla, tak moje dítě mohlo být se mnou ty dny, kdy jsem učila a nemusela jsem řešit někde. Tak o 3 měsíců, kdybych ho tam chtěla. Lidská práva, to je zase další věc. Velmi často je to postaveno na tom, jako lidi, kteří volí Erdogana a lidi, kteří nevolí Erdogana. Je to zase výrazně komplikovanější. Často se Turecko srovnává s Ruskem. Já to strašně nemám ráda, protože Turecko prostě není Rusko. Nikdy nebyl totalitní společností, má velmi silnou občanskou společnost, což vlastně ukazuje potom i třeba ta fotka s těmi můžete si vyšli do ulic, i teda ty velké protesty. Istanbulská Gay Pride byla také vlastně velmi takovou jako velmi živou akcí, tam dochází k různým omezením, kudy můžou nebo nemůžou jít už dneska, ale zase to součástí. A vidíte hlavně, ta poslední fotka je kvůli tomu, že to není jakoby o tom, že lidé, kteří jsou věřícími muslimy, jsou v pohodě s tím, že potlačuje ta lidská práva. Jo, to zase velmi častý nepochopení té situace. To, že někdo je v něčem věřící, neznamená, že to je prostě člověk, který ho nezajímá lidská práva, nezajímá ho svoboda. Jo, je to často i vlastně naopak. Já znám spoustu lidí, kteří by vám přišli na pohled takový jako velmi progresivní a mají názory, které třeba mně přijdou, že jsou, no, já jsem liberál, takže pro mě ne. A naopak znám třeba spoustu v Turecku lidí, kteří jsou konzervativní ve smyslu náboženství, ale mají výrazně jako více posunuté vnímání toho, co je a co není svoboda. Takže takové to, že, a to je třeba o tom, že se pořád píše o Erdoganovi, o nějakém novém zákonu, který potlačuje lidská práva a oni tam šoupnou z fotobanky fotku ženské v šátku. A my to potom vnímáme tak, že ti lidé, kteří jsou prostě věřící, jsou ti, kteří nesnáší svobodu a nemají rádi lidská práva. Pod Prahově, pořád, ale když to máte už po 10., po 50. posté, tak toho potom my začneme takto vnímat a celou tu situaci a tím pádem samozřejmě špatně a potom špatně chápeme celou situaci. Já toho mám hrozně ráda, já vám to přeložím. Genšte jsou mladí lidé, takže mládeži. Je zakázáno pít alkohol, líbá Recep Tayyip. A pod tím je, jenom si dělám legraci, líbání je také zakázáno, váš Recep Tayyip. Tak, co se týká potom právě té zahraniční politiky, tak v českých médiích, my vlastně nemáme ani žádného zpravodaje pro Turecko, když byl ten půjč 2016, já jsem tam byla, tak vlastně novináři, kteří si jako váží, kteří tam přijeli o tom reportovat, přijeli z úplně jiných zemí a nevěděli vlastně ani o tom Turecku skoro nic. A mají jako zásadní věc, jako je třeba jako pokus o puč. Takže teďka myslím, že jedna, teď si nejsem jistá, která to nejsem říct blbě, má jedno zpravodaje jakoby přímo v Istanbulu pro Turecko, ale jinak se to k nám dostává tak, že někde něco napíší, tady se to prostě přeloží a vydá se to v těch novinách jako zpráva. Případně nějakou reportáž dělají, třeba dělají Rusko, nebo dělají Egypt, nebo dělají Izrael. Jo? A mezi tím. Jste pochopili, jak to funguje, když začala válka v Izraeli, teďka ta poslední v říjnu, tak mě volali lidi, a se k tomu vyjádřím, protože já přece dělám to Turecko a to je kousek vedle. Jo? Problém je v tom, že spousta lidí neumí říct ne. A oni tam prostě jdou a ty svoje názory vám tam sdělují. Jo? Já to nedělám kvůli tomu, že mám pocit, že ti, kteří tomu rozumí, ví, že já tomu nerozumím a poznají to a prostě bude to strašný trapas, ale spoustě lidí to vůbec nevadí. A my tím, že nemáme novináře, kteří by tam vlastně dlouhodobě působili, vnímali by tu každodenní politiku, takže když se tam potom něco děje, tak vám to dokáže dát toho kontextu, tak dostáváme takové jakoby omezené zprávy a nedokážeme vlastně pochopit, jako v čem ta země jakoby reálně žije uvnitř i zvenku. Takže ji vnímáme strašně často jednostranně. Tady je potom tabulka, to si tam proznačte, potom pro vás, kdy vlastně máme od 50. let potom do relativní současnosti, vlastně jakým způsobem se vyvíjela turecká zahraniční politika, takových jako vlnách. Hlavně tady ve vztahu k Evropě, jako zlepšení, zhoršení vztahu. Naprosto klíčovým spojencem pro Turecko v tomhle tom jsou prostě Spojené státy.
To jednoznačně, jako Turecko se orientovalo vždy v zahraniční politice na Spojené státy a až do doby, kdy se Obama vlastně začne stahovat z toho východního Středomoří, tak vlastně Spojené státy byly také tím, kdo garantoval stabilitu v tom regionu toho východního Středomoří a tím pádem třeba i vztahy mezi Tureckem a Řeckem. Takže čím tmavší je ta barva tady dole, tak tím je vyšší míra ta konfliktu, kdy tedy nejdřív máme velmi dobré vztahy, potom tady máme spor o Kypr, který výrazně vyhrotil ty vztahy, byl velmi konfliktní, potom zase v 90. letech dochází k takovému jakoby velmi dobrým vztahům. Na konci, na přelomu potom tisíciletí, kvůli vstupu do Evropské unie, máme dokonce zelenou, jako výborné vztahy, a pak to zase začne se zhoršovat, vzájemné vztahy. Tak to máme jenom přehledovou tabulku a tady trošičku víc. My totiž musíme vždycky pochopit, že nám se většinou píše o Turecku ve vztahu Turecko a Sýrie, Turecko a Rusko, Turecko a Ukrajina, Turecko a Řecko, Turecko a Bulharsko, Turecko a Francie, Turecko a Spojené státy, ale ta země řeší každý den celou tu oblast a vztahy se všema těma zeměma. Takže velmi často třeba turecké vztahy ze Sýrie jsou vlastně turecké vztahy s Ruskem. Jo, ale já potom, když mi jako třeba zavolají, že chtějí nějaký komentář, tak většinou chtějí komentář na 5 minut. Na něco se prostě děje třeba mezi Řeckem a Tureckem. Tam jako nemáte možnost říct vlastně skoro vůbec nic. A tak a přemýšlíte, co k tomu říct, aby to dávalo smysl, abyste se nedostali úplně jakoby mimo a zároveň, aby aspoň něco z toho bylo pro ty lidi pochopitelné. Je to strašně těžké, protože prostě nikoho to navíc nezajímá. Není tady ani vlastně obor, který by studoval, mimochodem Turecko. Málo se to i podporuje, takže potom se vám právě stane, že i ta zahraniční politika vychází z toho, že máme vlastně málo lidí, kteří by té zemi rozuměli a dokázali by třeba říct, co bychom my měli udělat jako země. Takže Turecko, tady jsou ty hlavní spory dneska. Vztahy samozřejmě pořád Kypr od 70. let, prostě Turecka obsazená severní část Kypru. Nicméně musíme říct tu první část. Turecko obsadilo severní Kypr kvůli tomu, že se ta řecká část rozhodla sloučit s Řeckem a porušit vlastně smlouvu, kterou měli turečtí a řečtí Kypřané o sdílení vlády. Takže to obsazení bylo být vlastně jakoby krok ochraně toho, že tam byl plán na to, že se vlastně celý Kypr stane součástí Řecka v době, tady, kdy tam byl ten nacionalistický vládce. Stejně jako to, že 2004, když byl ten referendum o Ananově plánu, který měl znovu sjednotit Kypr, tak ti turečtí Kypřané hlasovali pro a řečtí Kypřané hlasovali proti. Takže to, že potom vstupuje pouze ta řecká část, byla vlastně dáno tím, že bohužel Evropská unie tady řekla, že bez ohledu na to, jak dopadne referendum, řecká část vstoupí určitě a turecká nebo jakoby sjednocený ostrov pouze v případě, že referendum projde. No. Takže odhodlané prošlo hlasem řeckých Kypřanů, tím pádem ta turecká část zůstává oficiálně, nebo reálně mimo Evropskou unii a od té doby je tady neustálým bodem sporu, protože Kypr se tím stává členskou zemí Evropské unie a každá země Evropské unie hlasuje o otevírání a zavírání každé kapitoly o přistoupení. Takže od prvního dne Kypr blokuje některé kapitoly jednání s Tureckem, včetně věcí třeba jako jsou lidská práva a svoboda médií, reforma justice. Jo. Věci, které se vůbec netýkají třeba obchodních vztahů, tam je ten hlavní bod sváru. Turci tvrdí, že tady Kypřané mají jako první udělat ten vstřícný krok. Kypřané tvrdí, že to je jako první Turci. A jsme už 20 let v patu, kdy ani jeden nechce začít. Kdo vlastně bude tím prvním, kdo udělá ten vstřícný krok. No, že potom je pro ty turecké Kypřany, kteří prostě žijí v zemi nikoho. Sýrie, občanská válka. Tam je důležité to, že zaprvé, jak jsme říkali, Sýrie si pořád drží ten cancel, že tady patří Sýrii. Ty země se prostě neměly rády, Sýrie podporoval Sovětský svaz, ekonomicky dneska tady Rusko, to stejné, protože ví, že to je takový ten podbřišek Turecka a pokud Rusko chce tlačit na Turecko, tak musí tlačit právě třeba přes tu Sýrii s tím, že neustále Putin vyhrožuje, že mu tam sedí kousek od turecké hranice další milion lidí a když bude chtít, tak za několik dní
přijde do Turecka další 1 milion uprchlíků, které prostě on pošle za tu tureckou hranici. Dneska už tady Turecko má největší počet uprchlíků na světě, jakoby země. Takže obrovská obava a třeba potom ty vztahy Turecka s Ruskem ovlivňovány tím, jaká je politika Ruska v Sýrii. Irák má tu autonomní kurdskou oblast, Turecko ji dřív nechtělo, potom ji chtělo, ale právě ta základna NATO je právě při té irácké hranici. A když tedy začíná během té první války v zálivu v 90. letech, Turecko přijalo velké množství kurdských uprchlíků na žádost Spojených států a byla mu za to slíbena ekonomická pomoc. Turecko dostalo přesně nulu. V té druhé potom válce tak Turecko vlastně oslovilo v parlamentu, že neotevře tu vojenskou základnu, aby Spojené státy tady mohly používat útoku na Irák, protože aby se neopakovala situace jako v té první válce v zálivu. Oni s tím nesouhlasili a tam potom bylo jakoby zhoršování vzájemných vztahů se Spojenými státy. A od té doby máme takové jakoby lepší, horší období, ale většinou máme horší období se Spojenými státy. Libie, to si řekneme ještě za chvilku, ta je velmi zajímavá. A potom samozřejmě Řecko. To je taky velmi zajímavé a proto si to zaslouží trošku mapu. Potom máme stát z Evropskou unii se Spojenými státy a potom tedy s Ruskem, jakoby s těmi velmocemi, které zásadně ovlivňují Turecko a jeho zahraniční politiku. Úhlavním nepřítelem Turecka je Rusko. Vždycky bylo od té doby, co se tady stává říší, která zasahuje Černému moři a vždycky do té doby, kdy budeme Černé moře, tak bude. Tak, tohleto je Řecko, Turecko. Ty řecké ostrovy jsou velmi blízko té tureckého pobřeží. To vlastně potom byla situace během právě té uprchlické krize, kdy některé ty ostrovy jsou extrémně blízko. A než by se tam úplně doplavali, ale na těch kocápkách, co ti lidé měli, tak se vlastně dostanete relativně rychle na druhou stranu. Takže z toho ale potom vychází úmluva o námořním právu, kdy pokud by se aplikovala do svého maxima, tak by vlastně Turecko nemělo žádné jako vody. Jo? Tohle nárokuje Řecko. Protože vy máte ten počet námořních mil kolem toho svého území a tím, že ty ostrovy jsou tak blízko turecké hranice, tureckému pobřeží, tak vlastně podle toho extrémního výkladu, na kterém trvá Řecko, všechny tyhle vody patří Řecku. Jediné, co Turecko tím pádem má, je ten záliv kolem Antálie. Ten mu jediný zůstává. Tím pádem Turecko, nepřekvapivě, tu dohodu nepodepsalo. Jako řešení je pouze nějaká dohoda samozřejmě. Nějaký kompromis, protože je jakoby jasné, že tohle to jako nemůžete normálně akceptovat. Takže takhle to vypadá. Tak? A takhle potom, když se podíváte, kam to nároky. Potom máme Egypt. Toho vstupuje právě ta Libie, protože se zhoršují vztahy mezi Řeckem a Tureckem v několika posledních letech, protože kolem Kypru se našla zásoba zemního plynu. A Turci tedy tvrdí, že to je i tureckých Kypřanů, nejenom těch řeckých, a teď se tam prostě dohadují, tak začínají dohody. Zároveň Turecko se nesnáší s Egyptem v téhleté chvíli, má problematické vztahy i samozřejmě s Libanonem, do toho tedy Sýrii a válka v Sýrii a Rusko. Takže Egypt se dohodl s těmi zeměmi, s Libanonem, s Izraelem, s Řeckem za podpory Francie a vytvořili obchodní zónu, která tady zasahuje vlastně do těch, jakoby, těch tureckých vod. A Turecko se dohodlo s Libií a také vytvořili obchodní zónu. Takže mám to tam. Tam nemám. Takže vlastně Řecko, Libanon, Izrael, Egypt je jedna zóna a Turecko, Libie je druhá zóna. Překrývají se. Z tohoto důvodu francouzský prezident Macron neuznává OSN uznaného vůdce Libie, protože to je ten, který podepsal s Tureckem tu dohodu, která mu narušuje to území, které tam má dohodnuté prostě s Egyptem, s Řeckem, s Izraelem, s Libanonem. A trvá na tom, že tím vůdcem Libie má být ten, který ten zbouřenec, ten, který není uznávaný OSN. Turecko trvá na tom, že to musí být ten vůdce, kterého tady uznává OSN, protože to je přece mezinárodní právo, protože to je ten, který s ním podepsal tu dohodu o tom, že se vlastně překrývají ty oblasti. No.
Čímž chci říct, že do toho vstupuje strašné množství jednotlivých zájmů těch jednotlivých zemí. Jak té Francie samozřejmě, tak třeba toho Egypta, ale také spousta vlastně osobních věcí. Třeba v tom, že turecký prezident nesnáší egyptského prezidenta jako člověka. Nebo třeba to, že na konci 90. let se syrský vůdce stává izolovaný v zahraničních mezinárodních vztazích. Erdogan s ním podepisuje dohodu, stávají se z něj jakoby přátelé, jezdí spolu na společné dovolené, údajně Asadova rodina se vyjadřovala o jeho rodině, jsou takový jako nekultivovaní nevzdělanci. A ve chvíli, kdy dochází k té revoluci v Sýrii, tak Erdogan si myslí, že má na něho velký vliv a začíná mu říkat, co má dělat. A říká, že nemá tak potlačovat ty demonstrace, že to dělá špatně. A Asad se naštval, co je mu co do toho, aby mu vykládal, co on má dělat ve své vlastní zemi a poslal ho do háje. Čímž Erdogana strašlivě urazil a jeho hlavním cílem se potom stalo sesadit Asada. To se mu samozřejmě nepovedlo. Takže máme na jedné straně obrovské množství zájmů zemí, které jsou v tom regionu, ale i úplně daleko mimo něj, včetně třeba Spojených států. A do toho máte i různé jakoby osobní vazby mezi těmi lidmi, proč se třeba chtějí spolupracovat nebo nechtějí. Vztahy s Řeckem klasicky vychází z toho, že ve chvíli, kdy jsou v těch zemích volby, což třeba loni obou zemích byly volby, tak je ta retorika velmi vyhrocená a je ultranacionalistická v obou zemích. Jak skončily volby, tak najednou ten byl v Istanbulu, ten byl v Aténách, podepisovaly se dohody, jo, úplně jiný přístup, protože vy víte, že tam je část populace, která na tohle to slyší a vy potřebujete získat hlasy k tomu, abyste měli ten zbytek, co potřebujete, abyste prostě měli tu většinu. Takže apelujete na takové ty úplně nízké pudy v tom, že tam je ten nepřítel, my se proti němu bráníme a pokud se nechová jako nepřítel, tak my se musíme chovat, že se chová jako nepřítel. Musíme ho malinko provokovat, aby tam byl ten vnější nepřítel, ideálně tak, aby se nemuseli potom řešit domácí problémy, protože venku čeká ten nepřítel, aby na nás zaútočil. Tak, takže to je vlastně, to jsou ty dva pohledy, ta část, kterou tady nároku, to je 6 těch námořních mil a potom těch 12 námořních mil. Turecko tady trvá na tom, že to musí být těch 6 mil a Řecko trvá, že to musí být těch 12 mil. No a tím pádem vlastně nepodepsali tu dohodu, která stanoví těch 12 mil těch teritoriálních vod mezi oběma zeměmi. Rusko, tady ten základní bod je tady v tom, že, jak jsem už říkala, od té doby, kdy tady Rusko se stává říší a dosahuje vlastně až tomu pobřeží Černého moře, tak se tím hlavním tureckým nepřítelem od té doby prostě stává, nebo osmanským a dneska tureckým stává Rusko, protože pro tu osmanskou říši Černé moře byl takový jako rybník za rohem, jo, naprosto nezajímavý. Turecko má Středozemní moře, to je to, které vždycky bylo klíčové pro všechny obchodní cesty a pro tu říši jako takovou. Nicméně s tím, že Rusko, když se podíváte totiž na mapu Ruska, Rusko totiž nemá jiný přístup do světových oceánů celoroční, kromě toho Černého moře. A tady je problém v tom, že mezi Černým mořem a Egejským mořem, to znamená potom i oceánem, jsou ty dvě úžiny, které kontroluje Turecko, Bosporus a Dardanely, které vlastně jedno je přímo ten Istanbul, to je Bosporus, a potom pod ním ty Dardanely. Turecko v 1936, to je podepsaná úmluva z Montre, která říká, že Turecko plně kontroluje úžiny. To znamená, že Turecko určuje, kdo může a nesmí proplout úžinami. Tam je jediná výjimka v tom, že ve chvíli, kdy je vyhlášen válečný stav, a proto se řešilo tedy, jestli Turecko uzná tu okupaci jako válku nebo ne v rámci Ukrajiny, tak potom už žádná vojenská loď nesmí vstoupit do Černého moře, kromě zemí, které jsou těmi přímořskými státy Černého moře, ale už nesmí vyplout potom. No, takže třeba ruské vojenské lodě se mohly vrátit do toho Černého moře, ale už nesmí vyplout ve chvíli, kdy Turecko prostě uzavře úžiny, protože začala válka. Problém to byl to Turecko v tom, že to znamená samozřejmě také ale to, že americké lodě nemůžou vplout do Černého moře, protože Spojené státy nemají pobřeží Černého moře. Prostě taky důležité, když se totiž podíváte na to Azovské moře a na Krym,
To Černé moře je takové jako zvláštní, pokud jste tam někdy byli, má to takové silné proudy, to není žádná jako radost tam být, nebo pokud jezdíte rádi, tak určitě jo, ale jinak to není úplně jako nejvyhledávanější moře, protože na té jižní straně je velmi prudká, jakoby se pád do toho moře, jsou tam velmi silné proudy a je to velmi nebezpečné moře, to je z pohledu toho Turecka, a na té severní straně je extrémně plitké, tam je jenom 8 metrů hloubky. Proto ten Krym je tak důležitý, protože to je vlastně jedno, jako to vidíte, jo, to je místo, které vlastně se špatně jako hájí, špatně se obrání. Proto tak vystrčené do toho moře, jenomže tam je ta hloubka a tam jsou ty přístavy, tam je ten Sevastopol. A potom vlastně i ten most potom, který tam Rusko postavilo. Takže se vlastně v době, kdy se Rusko dostává k Černému moři, tak se pro Turecko stává úhlavním nepřítelem, protože to Rusko vždycky chtělo získat úžiny. Po druhé světové válce tlačilo na to, aby měl Sovětský svaz své základny právě v Istanbulu a tím pádem se chtěl Stalin dostat k tomu, aby kontroloval úžiny. Mimo jiné z tohoto důvodu bylo Turecku nabídnuto vstoupit do NATO, původně tady Trumanův doktrína, potom Marshallův plán a potom rozšíření NATO o Turecko a Řecko. Obě země proto, že ty spory tam prostě byly a je lepší je mít obě uvnitř, než jednu vevnitř a jednu venku. Ale ten hlavní důvod byl v tom, aby se nestalo, že by Sovětský svaz buď vnitřní převratem, protože v obou zemích byly velmi silné komunistické strany, anebo nějakou prostě vnější invazí, získal kontrolu nad těmi úžinami a tím pádem měl volný přístup do Středozemního moře a tím pádem potom do těch oceánů. Jo. Turecko tím pádem jako členská země NATO po celé to období studené války, bylo vypsáno vlastně jako ty další body, bylo tou klíčovou zemí, která bránila to jižní křídlo západního světa, svobodného světa. A Turecko tohle roli vždycky vnímalo jako velmi důležitou. V 80. letech tam potom byly vlastně rozmístěny rakety středního doletu, jako v reakci na Sovětský svaz. A tohle potom Turecko vnímá jako velkou nespravedlnost ve chvíli, kdy třeba potřebuje, nebo Turecko se prostě vyjádří, že potřebuje s něčím pomoct a je mu řečeno ne. Jo, že vlastně ta historie toho členství byla v tom, že sice bránilo Turecko před třeba zpěvností Sovětského svazu, ale hlavně Turecko bránilo Evropu před rozpínavostí Sovětského svazu, jo, na té jižní větvi. Tím pádem Spojené státy si toho byly velmi vědomy, jaká je zásadní role Turecka pro hájení té jižní větve. Turecko také má druhou největší armádu v NATO, třeba početná země, velká země, a leží v místě, které je vlastně jeho výhodou i jeho prokletím. To je přesně to místo, které je strašně důležité strategicky pro západ, východ, sever i jih. Takže vždycky budete důležití, ale to prokletí je v tom, že tam prostě nikdy není klid. Vy prostě máte neustále kolem sebe oblasti, které jsou extrémně neklidné. Turecko třeba vyčítá hodně Spojeným státům právě tu druhou válku v zálivu, že se zvýšila nestabilita v tom regionu a oni to necítí, protože jsou daleko. A ten, kdo to pocítí hned, je právě to Turecko. Když začala invaze do Iráku, tak Turecko má té hranici s Irákem, je to právě ta kurdská oblast, nebo tam, kde žije, tady je většina kurdského obyvatelstva a tam se vlastně vozila ropa v těch velkých cisternách ze severního Iráku do Turecka. Tam přišly tisíce lidí o práci, protože se prostě zavřela ta hranice mezi Tureckem a Irákem. No. To má potom dopad. Už tak to vlastně byla jedna z těch nejchudších částí Turecka a ti lidé přichází o práci. A má to obrovský dopad potom i na vlastně rozvoj té celé země, ale tu samotnou invazi potom vedl někdo, kdo prostě je na jiném kontinentu, jo, a nevnímá to. Že Turecko tohle vždycky, bo často to vnímá jako velkou nespravedlnost a ty vztahy s Evropou prostě nejsou dobré. No. Dlouhodobě a obecně. Tady máte potom pro vás nějaké obecné informace. V 90. letech si Turecko myslelo, že tím, že tady bránilo ten svobodný svět na jihu Evropy, tak dostane odměnou to, že se stane prostě regionální velmocí v Evropě. A že se mu dostane povýšení mezi rovné. Začíná jednání s Evropskou unií, podepisuje se nová celní dohoda a vlastně Turecko od toho vzniku republiky nebo
už všichni osmanští sultáni se primárně vnímali jako evropští panovníci vždycky. Když Fatih dobýval Istanbul, tak ho dobýval s tím, že vlastně se stává římským císařem. Jeho dalším krokem bylo dobytí Říma a on chtěl vlastně sjednotit znovu římskou říši pod svým vedením. Všichni osmanští sultáni se vnímali jako evropští panovníci. Když Ataturk zakládá Tureckou republiku, tak je to vlastně plán napojení právě na ty západní velmoci, přejímá švýcarský, francouzský právní systém, přejímá jakoby celou řadu ekonomických reforem, které přichází ze západu. A celá ta země a vlastně jakoby nastavení toho tradičního kemalismu je právě na westernizaci toho západu. Zároveň, protože se ale pokusili rozdělit po pěstové válce, tak je to obrovská nedůvěra k tomu západu. No. My tam strašně chceme být, ale oni nás tam jakoby nechtějí. A my jim nemůžeme úplně věřit. A s každým tím krokem, kdy vlastně to Turecko má potom pocit, že dělá všechno pro to, aby tam mohlo být, ať to je Ananův plán a sjednocení Kypru, nebo to je potom to, že prostě Kypr řekne a kapitolu prostě neotevřete, protože my to nechceme. A nikdo to Turecko nebrání. Nebo to, že potom ze Sýrie přilétají rakety na turecké území, tam během toho vlastně jedna ta raketa spadne potom na školu, v té škole umřou děti. Turecko tím pádem chce Obamovi, aby mu prodloužili smlouvu na obranný systém Patriot. Obama říká ne, Turecko si ho chce koupit, Obama říká ne. To vlastně vidíme jako strašnou nespravedlnost a jakoby to, že my děláme všechno proto, ale oni nás tam nechtějí. A nechtějí nás tam kvůli tomu, že jsme Turecko a že jsme prostě islámská země, že to je jediný důvod. No. A vlastně tím, že jakoby funguje i ten narrativ toho Turecka takto, tak umožňujeme všichni, když tohle používáme, aby Erdogan potom tohle to opakoval každý den těm svým obyvatelům, že to není o tom, že třeba neudělá ty reformy, nebo že naopak některé vlastně vrátil zpátky. Ale když se opakovaně vyjadřují přední evropští politici, včetně třeba kancléřů některých zemí nebo prezidentů některých zemí, že Turecko stejně nikdy nebude členskou zemí, protože to je muslimská země, tak mu nahráváme na to, aby ty reformy nedělal. Protože jsou strašně drahé, jsou velmi náročné. Politicky drahé, finančně drahé, společensky drahé. A vy musíte vědět, že to děláte, protože na konci vás čeká ta odměna. A ne, že na konci, no tak my se potom rozhodneme. My potom uvidíme, jestli vás tam teda vlastně chceme nebo nechceme, podle toho, jak se nám bude chtít. Vztahy se Spojenými státy se nejdřív zhoršují po té invazi do Iráku, kde tedy Turecko neumožňuje využít tu základnu NATO pro zahájení invaze. Potom se zlepšily v prvních letech Obamy, dokonce Obama Erdogana hostil v Bílém domě v té části, která patří jakoby nejužším spojencům Spojených států, ale pak se velmi rychle zhoršují ve chvíli, kdy syrská válka pokračuje. Obama, možná si pamatujete, vlastně má ten volební program s tím, že se Spojené státy stáhnou z těch zahraničních konfliktů, které vlastně jsou daleko a tam umírá spousta amerických vojáků. A tím pádem se vlastně stáhnou i z té oblasti Středního východu a Blízkého východu. A aby tam tady nemusel být, tak se syrská válka stává jeho proxy válkou, kde tedy podporujete ty místní skupiny, aby se to nemuseli mít ty své vlastní vojáky. A on tady podpořil ty syrské Kurdy, což Turecko vnímal jako obrovskou zradu, že se s ním jako neporadil. Protože Turecko je vnímalo jako právě ty skupiny, které potom podporovaly ty výcvikové tábory PKK, kurdské strany pracujících teroristů. Jo. Takže tam se výrazně zhoršují vztahy, podobně potom za Trumpa. Z tohoto důvodu, když se, to je 2022, když se ptali Turků, s kým by měli spolupracovat, tak nejvíce lidí to ví Evropě. Jo, tady máme ten rozkol, vlastně ty vztahy mezi Spojenými státy a Tureckem na úrovni jakoby těch vlád jsou vlastně lepší, nebo ty Spojené státy obecně vnímají Turecko jako klíčovou kritickou zemi a takhle se k ní potom staví i v rámci třeba toho NATO. Evropa byla výrazně kritičtější. V době, kdy tohle dělali ten průzkum, tak vlastně včetně té České republiky byl zákaz vývozu zbraní do Turecka, mluvilo se, že ho vyloučíme z NATO. Ale přesto ta turecká veřejnost vnímá Evropu jako svého nejužšího spojence. Když se potom podíváte na mladé lidi, to je ten žlutý sloupeček, tak je to téměř polovina. No. Takže to takové to, oni nás tam nechtějí, ale my tam pořád chceme. No. Zatímco Spojené státy, jak vidíte, tam ta důvěra je extrémně nízká. No. A
A je to vlastně způsobeno těmi posledními 20 lety velmi vyhrocené rétoriky, ale právě třeba i vnímání toho, že to turecké okolí těch zemí je rozbité a extrémně nestabilní právě kvůli neodpovědné politice Spojených států. Oni to takhle vnímají, ti Turci. Jo? Pořád to ale znamená, že v rámci zahraniční politiky je pro Turecko členství v NATO naprosto klíčovým prvkem, právě kvůli tomu, že kdyby nic jiného, zadržuje Rusko. Prostě Rusko si jako nedovolí přímý útok na Turecko nikdy právě kvůli tomu, že to je členská země NATO a že to máme ten článek 5. No. I když Turci trochu pochybují, často se objevuje argument, že i kdyby zaútočilo Rusko na Turecko, že by na to nic neudělalo. No, argumentace tam běží. Potom je tedy nějakých 16%, že je tady Turecko nejlíp, když bude samo, protože nemůže věřit vůbec nikomu. A potom tam vidíte, jsou ty malé. Tohle bylo 22, 23, ta podpora Ruska klesla na 1%. To byl takový krátký jakoby výstřel nahoru během jednoho roku. Když se podíváme opačně, se kterými mám pracovat nejméně, tak dlouhodobě opravdu pro ty Turky je to nejnespolehlivější zemí právě Rusko. A tady jsou mezinárodní instituce, takže podpora. Největší podporu zajímavé má Evropský soud pro lidská práva, kde tedy Turecko spolu s Ruskem má největší množství případů, ale také dáno velikosti, to je absolutní číslo, čím větší země, tím více případů, ale má tam nejvíce případů. A následuje Evropská unie a potom tedy 40% je NATO, ale zase vidíte, že u těch mladších lidí, 24, je potom ta podpora vlastně členství NATO téměř 50%. A ta nedůvěra tam prostě je. Hlavně kvůli válce v Sýrii je tam velká nedůvěra. Tak a tady máme ještě pár. To je nákup S-400, kdy tedy vlastně v rámci toho, že tady ten Patriot, obranný systém, nebyl Turecku ani půjčen už, prodloužena smlouva na vypůjčku, ani prodán, tak tedy Erdogan trošku natruc si tedy pořizuje od Ruska S-400. To byl asi takový krok, že vy teda nechcete, tak máme jako jiné možnosti. No? A vezmeme si to od Ruska. Akorát, že to znamená, že byli vykopnuti z programu F-35 z výroby kokpitu, jakoby trest za S-400. Turecko ten systém ani nevybalilo, nikdy ho používat nebude. Argumentuje tím, že to není fér, protože Řecko má S-300 a vlastně to používá zase k tomu, že a u Řeků to nevadí, ale u nás to problém je. Jo? A to je vlastně jakoby ta věc, kterou, když si představíte jakoby českou veřejnost, a jak konzumuje zprávy, a pak se podíváte vlastně, jak tam běží ty narrativy v té společnosti, ono je strašně snadné tady přesvědčit o tom, že on má pravdu, když říká, že prostě to je jenom kvůli tomu, že my jsme Turci. To nemá jako jiný důvod. Aha. Protože oni si z toho vytáhnou ty části, které jim dávají smysl. Třeba v určité chvíli francouzský prezident Sarkozy kritizoval pozici Romů v turecké společnosti. A v té době, ve stejné době, tam byl ten zákon na to vystěhování rumunských Romů zpátky do Rumunska. No? A on to hnedka vytáhl a říkal, co vy nám tady máte jako vykládat. No? Kdy vy se chováte úplně stejně, u vás to je v pohodě, ale u nás ne. A on s tím umí strašně dobře pracovat, aby vlastně dokázal najít tady tyhle ty různé rozpolcenosti, ale také to pokrytectví těch společností a umí to velmi jednoduše těm lidem popsat tak, že jim to je vlastně strašně srozumitelné a logické v té chvíli. A třeba pro tam i lidem, kteří jinak s jeho politikou nemusí úplně souhlasit, nebo třeba se vlastně s ní vůbec. A tady máme Turecko, jak sleduje velmi bedlivě Švédsko a za ním se plíží Finsko. Tady zajímavé na tom bylo právě to, že Severní Makedonie žádala o vstup do NATO spoustu let. Ono jste si všimli, hrozně se řešilo, jak se bude jmenovat. Původně to měla být Makedonie, potom to dlouho byla bývalá Jugoslávská republika z Makedonie, to byl ten FIROM. Taky nestačilo, takže se řešilo, jaký bude nový název té země, protože Řecko dlouhá léta vetovalo vstup Makedonie, Severní Makedonie, do NATO kvůli tomu jménu. Provincie v Řecku, která se dříve jmenovala Severní Řecko, se najednou jmenovala Makedonie. Oni tady tvrdili, že jim
Makedonci chtějí ukrást Alexandra Velikého a že stejně to byli všechno Řeci a podobně. A dlouho, opravdu dlouho vetovali, než se tady našel ten název Severní Makedonie, s kterým oni potom souhlasili. Jenomže mezi tím zabývali Bulhaři, ti také vetovali vstup Makedonie, ti tentokrát chtěli, aby v makedonské ústavě, v severomakedonské ústavě, bylo napsáno, že makedonština, severomakedonština je bulharština. No. Já jsem si naprosto jistá, že všechny tyhle ty věci uvnitř těch zemí dávají smysl, nám to přijde prostě divné, protože neznáme zase jakoby ten kontext toho příběhu. Já to říkám proto, že když vlastně Turecko řešilo Švédsko a Finsko, tak se o tom v novinách pouze psalo jako o vydírání, o sultánovi, prostě o tom, jak on jako se snaží získat jenom to svoje. Ale to, že nám tady jako roky Řecko blokovalo vstup ve velmi neklidném Balkáně, země jako je Severní Makedonie, pokud se o tom už psalo, tak se nepoužívaly slova jako vydírání. A to podprahové čtení, no to je spousta studií, kdy vám vlastně ukazuje i ve školách, o dětech, jo, kdy se o nich prostě píše v určitých kontextech, nebo se třeba zdůrazní barva pleti, nebo se zdůrazní pohlaví. Tak potom vlastně lidé začínají spojovat dané chování s tím určitým prvkem, který tam byl zdůrazněn. A tohle je vlastně stejný princip, že se o tom pořád píše tímhle způsobem, tak lidé, protože kolik z vás sleduje rozšiřovací proces NATO, jo? Každý 14 dní si na to nahledá, co tam kdo, a, jako nikdo, jo? Pokud se o tom nepíše, tak to vlastně nesleduje nikdo. Tady samozřejmě byla specifická situace té války na Ukrajině, toho Švédska a Finska, každý to chtěl mít jakoby rychle, ale jak ten Orbán v tom měl úplně stejně, jakoby, jo, nebylo mu to až tak úplně denně řešeno, že tady on taky vlastně vetuje rozšíření o ty dvě země. Ty důvody, které oni tam měli, nebo Turecko tam mělo, to bylo spojeno tady primárně s tím Glenovým hnutím, a tady s tím pučem 2016, kvůli domácí politice, ale jakoby ty důvody toho, proč Řecko nechtělo nechat přistoupit Severní Makedonii, byly také primárně domácí důvody a nějaké jakoby domácí rozvržení politických sil, spíš než by to mělo nějaké jakoby dopady na ten samotný region, jo, že by řešilo jakoby třeba bezpečnost na to do budoucnosti. Takže Finsko tam vlastně se proplazilo výrazně rychleji než Švédsko. Zase tam toho také spadají ty osobní věci. Švédská ministryně zahraničí byla extrémně kritická k Erdoganovi. Než začíná válka na Ukrajině, tak ona se nechávala opakovaně velmi hlasitě slyšet, co si o ně myslí. Takže když najednou jsou v té opačné pozici a tady Švédsko chce vstupovat do NATO a Erdogan teďka jeden z těch, každý drží tu kartu, on je taky jeden z nich, tak si to samozřejmě vychutnáte v té chvíli. Jo? Mluví se vlastně o tom, že když Británie chtěla vstupovat do Evropského společenství, tak Francie, ta veta za de Gaulle dělala mimo jiné proto, že když během druhé světové války chtěl de Gaulle navštívit Churchilla, tak Churchill řekl, že na nějakého francouzského generála nemá on čas. No. Uběhlo pár desítek let, 20 let, najednou tedy Británie žádá o vstup do Evropského společenství, tam sedí ten de Gaulle a říkal takové ekonomicky nevyspělé země, jako je Británie, tady nechceme. Jo? A dokud tam byl, tak měla Británie smůlu. Až odešel a nastoupil jiný prezident, tak potom se Británie mohla stát členskou zemí. Takže někdy to stojí i na tom, jaké máte osobní vazby. Nevíte, koho v životě potkáte, co říkala moje maminka. Chovej se ke všem slušně, nikdy nevíš, koho v životě jednou potkáš a kde je potkáš. Tak a to je všechno. Je tam jakoby rozepsán i ten historie toho vstupu a to jsem si říkala, že si můžu třeba potom jenom přečíst, ať vás tady netrápím daty a tím to za sebou šlo. Takže určitě, pokud máte nějaké otázky, tak teď je ta chvíle. Můžu mluvit, jo? Dobrý, tak. Já bych měl takový dotaz. Vy jste tam hezky popsala ty vztahy Turecka s Řeckem a s Libií a s Ruskem. Mě by zajímal váš pohled na vztahy Turecka s Arménií, Gruzií a Azerbajdžánem. Jsem tam před 5 lety byl, nebyl jsem tam žádnou cestovní kanceláří, jsme se tam nějak pohybovali a byly překvapivé reakce lidí v Gruzii, v Batumi,
tam, kde mají Turci ten velký ty nádrže na tu ropu, kterou tahají z Azerbajdžánu. Potom jsem byl v Jerevanu, tam jsem se podíval do muzea genocidy, tam taky mají na to nějaký pohled. A nakonec v Azerbajdžánu, protože ty Arméni a Gruzinci jsou přesvědčeni, že to Turecko, ten Azerbajdžán silně podporuje, zejména v oblasti Náhorního Karabachu. Takže já bych chtěl slyšet nějaký váš pohled, vaše zhodnocení vztahu k těmto třem zakavkazským republikám. Jo, pak bych ještě měl potom druhý dotaz, a to ještě jste nehodnotila vztahy s kurdskou menšinou, s Kurdy. Jo? Jo, ty Kurdy, protože třeba já z mého pohledu, pro mě do určité míry ty Kurdové jsou takový, jako nechci říct, že jsou úplně heroes, ale jako hrdinové pro mě jsou třeba, jo? Jako já hodnotím pozitivně. Tak děkuji. Ono asi nejde hodnotit miliony lidí pozitivně nebo negativně. Jo? No to je jako mnoha milionová část populace Turecka, takže jsou samozřejmě jako různí. Jo? Tak to se s tomu asi vrátím. Gruzie, Arménie a Azerbajdžán, to je trochu komplikované, samozřejmě jako všechno v tom regionu. Zaprvé to jsou ty bývalé sovětské republiky, takže to je jedna věc. U té Gruzie, která se podle toho, kdo zrovna je tady u moci v Gruzii, snaží vymanit zoufale z toho ruského vlivu, tak pro ní i v rámci zase hranice těch zemí, já nevím, jestli tam potom ještě dokážeme, ano, s tou mapou se to učí prostě nejlíp, vykládá nejlíp, jo. Takže vidíte, že vlastně jako ta hranice, kterou ta Gruzie má, má prostě primárně jako s Ruskem a s Tureckem. Takže pro ní jsou ty obchodní vazby a to napoutání na Turecko strašně důležité. Stejně jako tam dochází k tomu soupeření o vliv mezi Tureckem a Ruskem, prostě na tom Kavkaze, stejně jako ve střední Asii. Turecko by tam rádo proniklo více, Rusko ho moc jako nechce nechat. Arménie, to je zase jakoby věc extrémně komplikovaná, byla by na strašně dlouho. Tam je důležitá jakoby samotná věc té jakoby genocidy a té diskuze o tom, ale asi zásadní tam je, že v té prvním desetiletí tohoto tisíciletí se snaží Turecko vlastně zlepšení vztahu se všemi svými sousedy, je to součástí té politiky vstupu Evropské unie. A týká se to právě i té Arménie. Tam začíná proces takzvané fotbalové diplomacie, kdy ty první vztahy mezi oběma zeměmi byly tak, že tady ten turecký premiér navštívil ten arménsko-turecký fotbalový jako zápas a pak zase oni jeli tam, aby se potkali během nepolitických jednání. Když někdo se učí diplomaci, to jsou vlastně jakoby ty nejdůležitější, abyste měli první krok, aby se ti lidé vůbec někde potkali. Nicméně Arménie a její rozpočet je extrémně závislý, já neřeknu vám taková procenta, na zvaných remittance, to jsou vlastně platby diaspory, které se vrací do té země. A ve chvíli Turecko vlastně navrhuje, že by měla vzniknout komise historická, kde tady budou sedět Arméni, Turci a nezávislí historici. Otevřou se archivy, jak tedy ty turecké, tak arménské, ale hlavně německé, protože tam zůstala spousta dokumentů z první světové války. A udělá se prostě odborná nezávislá komise a ta jako pro jednou provždy udělá nějaké smíření mezi těmi národy, co se tam dělo. Protože stejně jako tady Arménie má ten svůj pohled, tak ho má i to Turecko. Turecko zase argumentuje tím, že tam docházelo taky k masovým vraždám, má k tomu různou jako fotodokumentaci. Jo? Já nejsem historik a vůbec expert na tenhle ten konflikt, ale toho to mělo být tím cílem. Ta arménská diaspora tlakem potom na ten politický systém Arménie vlastně ukončila celý tenhle ten proces a ta komise nikdy nevznikla. Pro tu Arménii to ale taky znamená, že z tohoto důvodu ono vlastně zůstává v tom silném područí Ruska. Jo, protože vlastně cesta k tomu Turecku není otevřená. A potom je tam tady Azerbajdžán, tam už je úplně, to je ještě úplně jiný příběh. Tam je totiž ten problém s tím Iránem, proto jste si možná všimli, že během té poslední války byla tak jako podivná koalice mezi Izraelem, Tureckem ve prospěch Azerbajdžánu a potom Iránu a Ruska ve prospěch Arménie. No zase to je prostě tak, že tam ty různé země mají různé zájmy. Azerbajdžán vlastně jakoby historicky, lingvisticky, kulturně má prostě jinou identitu než ty země, než Arménie. Turecko vám řekne, že Náhorní Karabach podle zeleného práva tady patří Azerbajdžánu a ne Arménii, jo, ale je to hodně postavené na těch vztazích mezi Iránem, Tureckem, Ruskem a jejich vlastně mocenskými zájmy. A ty země, bohužel, všechny tři se vlastně ocitají uprostřed těchto mocenských zájmů a tím, že to nejsou demokracie, nebo jo, nejsou to určitě etablované demokracie, je tam velká míra korupce, nepotismu, tak se vlastně jakoby ocitají v těch vlnách podle toho, kdo zrovna je tam u moci a koho
ta daná skupina, na koho se vlastně orientuje. Já bych třeba úplně neřekla, že pro západní elity jsou elity demokratické, oni prostě hledají jinou cestu než to Rusko, dost kvůli obchodním zájmům. Jo, takže ten region, já jsem teda nikdy nebyla, takže víte asi víc než já, ale z pohledu toho Turecka je to právě často boj, nebo ty spory, které tam potom má s tím Ruskem a snaha garantovat. Navíc totiž Turecko v rámci ekonomického rozvoje, vždycky, když se tam jako rozvíjí ekonomika, máte větší spotřebu energií. A proto Turecko, ona prostě nemá, ono nemá ropu, nemá zemní plyn a stalo se více a více závislým na Rusku, což co všichni víme, zvyšuje jeho zranitelnost vůči Rusku. Takže ono se snaží potom najít alternativní zdroje a část potom je z Kaspického moře, Azerbajdžán a dál. Jo, takže i kvůli tomu se snaží, aby ta část byla vlastně stabilní, aby tedy mohlo získávat alternativní zdroje energií a nebylo tak závislé na Rusku. Jo. Kurdové. To je strašně komplikovaná věc, protože, jak jsem říkala, tam čísla, jako Turecko neuvádí ve statistice etnickou příslušnost. Tam se vlastně vždycky uváděla pouze ta náboženská, uznávané náboženské menšiny Arménů, Židů a Řeků, nebo ortodoxních Řeků. Takže my nemáme úplně přesná čísla. Těch lidí tam může být podle odhadu nějakých 16-20 milionů Kurdů. Takže se velmi těžko jako říká, jaký ti lidi jsou, anebo jaký jsou její zájmy. Já jsem za tu dobu poznala strašnou spoustu Kurdů. Já jsem byla na jihovýchodě, jsem byla v Mardinu. Ten stát, jak jsem už říkala, vznikl na základě, a toho jako vůbec nechci omlouvat, jo, ale ten stát vznikl na základě jakoby boje proti těm, kdo se ho snažil jakoby rozdělit. To je příběh toho Turecka. Jo. Oni se nás snažili rozbít a každý si chtěl utrhnout nějaký kus a my jsme si prostě vybojovali to Turecko zpátky a jsme vlastně všichni Turci. Tam byl ten problém v tom, že ta turecká ústava stavěla turectví na občanském etniku, jako třeba Spojené státy. Jo, prostě občan Spojených států je Američan. Takže občan Turecka je Turek. Tohle vlastně by byla ta správná cesta, že to je podle toho, v jaké žijete zemi a prostě jste věrní ústavě a politickému systému té země. A potom můžete být, co chcete, teda kromě těch uznávaných náboženských menšin. Ono ale bohužel, tohle začalo dobře, ale potom ukročilo bokem a řeklo, že všichni občané Turecka, kromě těch tří menšin, jsou etničtí Turci. No? A to byl ten problém. V rámci toho boje proti Řecku, oni tehdy slíbili Kurdům autonomii, ale nebyli sami. Jo, Kurdům stejně jako Arabům slibovali autonomii všichni. V každé válce. I v té první světové slibovala Británie Kurdům vlastní stát. Ale se to potom nestalo, tam je potom to velké povstání, tam jsme hodně jakoby v historii. Problém byl v tom, že Turecko zažívá v 70. letech velké vnitřní velký vnitřní neklid, který byl primárně řízen boje mezi extrémní levicí a extrémní pravicí. Ty boje byly velmi jako drastické, byly krvavé a tehdy tam vlastně v rámci části té kurdské populace vzniká ta kurdská strana pracujících jako marxistická organizace, která tady bojuje proti tomu státu. Protože to byla marxistická organizace, tak ji podporoval Sovětský svaz, proto taky ty výcvikové tábory v Sýrii, která byla v tom východním, nakloněna tomu východnímu táboru. Spousta zbraní, včetně Semtexu, přicházela z Československa, přes Libii, tak různě stejně jako Iře. Je to jakoby dlouhý příběh. Nicméně nemůžeme, a potom je další věc, že vlastně část těch lidí, té levicové části těch Kurdů, odchází hledat azyl do Evropy. A ten evropský diskurs o celém tom problému byl nastolen těmihle lidmi. Což jako nic proti tomu. Ale musíme to chápat tak, že my, co tady slyšíme a kdo tady mluví, nejsou Kurdové. To jsou Kurdové, kteří žijí v Evropě. A nemalá část, která mohla odejít do Československa v 80. letech, byli lidé, kteří prostě byli levicoví, stejně jako do toho Švédska. No. Potom přichází další vlny, samozřejmě už jako úplně jiné vlny.
V těch 80. letech docházelo do jakoby velmi krutému potlačení PKK, jakoby ta situace byla extrémně špatná. Ještě na konci 70. let nabízí vlastně Evropské společenství Turecku členství. V roce 80. kvůli potlačování lidských práv Kurdů Evropský parlament zcela jakoby ukončuje ten proces a říká, že dokud situace nezmění, tak prostě nebude nic. Bylo to velmi, velmi špatné zmizení, jako tam celý příběh vlastně jakoby dlouhé i snaha v literatuře se s tím nějak srovnat, s těmi 80. lety, co tam vlastně dělo na jihovýchodě Turecka. Ale pořád to máte tak, že za tu dobu i v 60. letech dochází k velké migraci obyvatel do měst, takže přichází i Kurdové. To jako není tak, že vlastně jakoby enklávu, kde ti lidé žijí. Navíc tam, kde oni žili, tam žije spousta Arabů, žila tam prostě spousta jako zase Arménů. Před rozvznikem republiky byly velké a velmi krvavé boje mezi Armény a Kurdy. Jo, to je totiž tak strašně komplikovaná věc, že se nedá odpovědět takhle prostě pár minutách, jaké je postavení Kurdů v Turecku, případně co bylo to udělat a co se všechno udělalo špatně. Ale stejně jako jsem říkala, že to je hodně o naší jakoby představě, tak tady bohužel se často stává, že vlastně ta diskuze není otevřená a není možné rozebrat jednotlivé aspekty, protože když někdo něco řekne jiné, jako třeba teďka já, tak se zvedne velká vlna nevole a většinou to dopadne tak, že mi někdo řekne, že mám prostě vymytej mozek a, jo, a je úplně jedno, jaký mám vzdělání, je úplně jedno, co jsem tam dělala, je úplně jedno, co mám tomu načteno, prostě je mi řečeno, že jsem tam žila a prostě jo, mám vymytej mozek Tureckem. A dokud máme tuhletu situaci, že vlastně jakoby není možné otevřeně se o těch věcech bavit, o té jakoby dlouhé desítky let historii toho konfliktu, tak se nemůžeme dostat k pochopení, o co tam vlastně jde. Ale což je horší pro mě, nemůžeme se dobrat toho, aby se třeba podporovali potom nějakou politiku nebo kroky, které by tu situaci zlepšily. Jo, že vlastně, a mimochodem Erdogan prvních 10 let svého vládnutí udělal spoustu kroků i v rámci vlastně tehdy ještě snahy o vstoupení do Evropské unie, které výrazně zlepšily práva Kurdů v té zemi. A ti lidé se tam dneska jako někdy ptají, a co oni vlastně teďka chtějí? Jo? Protože on v roce 2015 prohrává volby, následně se dohaduje celá opozice, není schopná prostě dojít k žádnému závěru, všichni jsou proti všem, tak se konají nové volby v listopadu, který Erdogan už vyhraje. Ale aby je mohl vyhrát, tak se spojí s nacionalisty. A ta podmínka tam byla, že aby tedy nacionalisti, kteří do té doby byli hlavními oponenty, ho podpořili, tak on musí ukončit svou prokurdskou politiku. A od té doby vlastně vidíme, jakoby silně zase jakoby návrat k té silně protikurdské politice, k změně teroristických zákonů, obviňování lidí z podpory terorismu a tak dále. Ale teďka třeba v posledních už 2 letech zase vidíme kritiku uvnitř té strany, že tohle je špatně a že vlastně mezi Kurdy, což by máme mimochodem pravda, měl Erdogan obrovskou podporu, protože mezi Kurdy je také hodně velmi věřících lidí. V té kurdské oblasti, kde jsem byla třeba já, tak zároveň, nebo kurdská, ona není kurdská, ale jako většina obyvatel se tam považuje nebo mluví kurdsky, to je strašně těžké, jakoby, jo, co je národ, kurdsky. Tak to jsou třeba lidé, kteří naprosto nesnáší PKK. Třeba hlavně kvůli tomu, že to je pro ně jako věřící muslimy marxistická organizace. To je naprosto nestravitelné pro ně. A nebo kvůli tomu utrpení. Tam se dostal k situacím, kdy přišel někdo z PKK a řekl, dejte mi syna. Oni řekli ne, tak mu vypálili barák. Potom přišel, když ho dali, přišla turecká armáda a řekla, váš syn šel tady PKK, vy jste teroristi a vypálili barák. Jo, tam prostě to fakt jsou takové ty situace, které si myslím, že i my třeba potom vnímáme, že když, šikmý kostel, jo, je taková věc, která vlastně otevírá, jak má každý ten národ, má ten svůj příběh a ona konečně otevírá tomu druhému pohled vlastně z té druhé země, z toho druhého úhlu pohledu, aby jsme se konečně dobrali nějakému, jakoby ne vyřešení toho problému, ale třeba nějakému jakoby smíření s minulostí. A dokud to máme tak, že každá ta strana, ta turecká i ta třeba jako militantnější kurdská, prostě jede ty své narrativy bez komunikace s tím druhým, tak tam žádný řešení prostě není. Jo? A ti lidé jsou prostě unavení. Naprostá většina z nich už je tím unavená a vlastně chce žít normální život. Jo? Ale zase, já jsem tam třeba dlouho nebyla,
říkám, 20 milionů lidí, nejmíň. Takže spousta názorů, spousta pohledů, někdo se mnou souhlasí, někdo mi řekne přímo, to je úplná ptákovina, co mi tady prostě vykládáš, tak to vůbec není. Jo, jako tam asi jako nemám nic, bych mohla říct tak, aby vám odcházeli s tím, že tak jste pochopili, o co tam přesně jde. Ale zase vám můžu doporučit věci, pokud to někoho zajímá, které třeba tohleto jako rozebírají způsobem, který se snaží jako najít vlastně ty jednotlivé pohledy. To je jako asi jediné, co k tomu můžu doporučit víc. Je to strašně, strašně. A tam je všechno takhle, no. Tam je to prostě. Já jsem na původě chtěla být rok. Pak jsem pochopila, že to nepochopím vůbec nic a musím tam být strašně dlouho, aby vůbec jako věděla základy toho, jak to celé jakoby funguje, o co tam všechno jde. A tady taky, že jo, když se někdo přijede, tak to máte stejné příběhy, to je české historie, kdy se těm lidem špatně říká ten příběh z jiného pohledu, protože oni potom mají pocit vlastního ohrožení. Jo, když vlastně vykládá třeba ten německý pohled, nebo ten rakouský pohled, nebo ten polský pohled, nebo ten slovenský pohled. Jo, tak lidi udělají takový. Tak to nebylo. Dobrý den, mě by znamenalo, jakou souvislost má ta turecká politická situace se stabilitou Turecka v NATO. Erdogan a ty opoziční strany vůči němu. Mm-hmm. A tak. Děkuju. Tam vlastně jakoby není žádná síla, která by v téhleté chvíli jakkoliv zpochybňovala jako členství Turecka v NATO. Ani vlastně, když se podívá na to Evropskou unii vlastně a navzdory tomu, co dělá, tak jako rétoricky on neustále znovu a znovu opakuje, že jako jedinou budoucností Turecka je členství Evropské unii. Tohle má třeba i vysokou podporu u lidí, kteří pochází, on je z oblasti u Černého moře, kolem Rize, nebo jako hodně konzervativní část Turecka, tak vlastně i tam třeba podpora vstupu do Evropské unie dosahuje více než 50%. Jo? Takže tam je asi potřeba vždycky rozlišovat mezi tou rétorikou a těmi reálnými kroky. Když se pohádal Erdogan s izraelským premiérem, v Davosu tehdy to myslím bylo, tak jako potom bylo takové to ochlazení vztahu, ale během celé té doby výrazně stoupala jako míra vzájemného obchodu. Jo, takže tam je, on to už jako neslyšel rád, jo, ale oni jsou takový jako hodně takový jako dramatičtí. Odchází středem, on teda ne, ale odchází středem a jsou takový jako, prostě to slova je vždycky jako o hodně víc, než potom je ta realita, což třeba jako v tom našem prostředí prostě funguje trošičku jinak. A já si myslím, že jako všichni právě ti jakoby zdatní diplomati tohleto samozřejmě ví a umí s tím dobře pracovat. Horší potom, jestli to opře nějaký politik, který v životě diplomací neslyšel a teď se prostě jako jme tam něco řešit. Takže podpora tam určitě je, pro ně to je naprosto zásadní věc bezpečnosti, jak jsem už říkala, ale zároveň to vníme, jako vlastně oni si nejsou jistí, jestli tomu na to můžou dneska už věřit v tom, že opravdu, kdyby k něčemu došlo, že by se ty země jako za to Turecko postavili. Taky to je jeho chyba, on v rámci jakoby toho domácího politického boje, protože jeho hlavním cílem je prostě se to domoci, to je jako jasné, často spochybňoval právě ty klasické spojenectví, protože to bylo spojenectví té hlavní opoziční strany. Takže on tou retorikou částečně nahlodal potom důvěru lidí vůči ty instituce a to je to, co se potom vyplatí krátkodobě v nějakém volebním zisku, ale dlouhodobě je to potom velký problém. Jo. Tím hlavním problémem Turecka jsou dneska určitě uprchlíci. Jo. Prostě jsou miliony lidí, ta země v ekonomické krizi, politické krizi a máte najednou prostě největší množství uprchlíků na světě a ta země jako není multikulturní, jak jsem říkala, ve smyslu by byla zvyklá, že tam prostě přichází lidé jakoby jiných kultur. A pro ně ta arabská populace prostě je jiná kultura. A oni jako nejsou rádi. Obecně nejsou rádi, že tam prostě přibývá arabské kultury. Oni se prostě vnímají primárně, jako buď tady jako Turci, jsou hodně jakoby, Turci, a nebo jako Evropani a jim přijde, že vlastně příliv těchto lidí jakoby stláčí to Turecko víc na východ a zvýrazňuje potom argumenty lidí, kteří říkají, že Turecko do té Evropy nepatří. Jo. Ale jinak jakoby fakticky
tam určitě není jakoby nic, co by vedlo k tomu, že by někdo reálně myslel, že turecká budoucnost je mimo NATO. To si myslím, že vůbec jako nepřipadá v úvahu. No a pak tak asi snaží dělat všechno pro to, aby se jakoby víc zachodali do toho NATO, aby tam mohli zůstat jako víc. I v rámci třeba té reformy rodinného systému. To se určitě hodně slibuje od toho, že vlastně právě tady kvůli té jako nedůvěře ve Spojené státy investovalo hodně do vlastního zbrojírenství. A tohle to je třeba jedna z těch věcí, které může určitě nabídnout právě třeba i Evropě, nakonec na té Ukrajině mu to vlastně hrozně pomohlo. Jako samozřejmě jako velmi cynicky, když to řekneme, ale že vlastně mohl pomoci Ukrajině a celý svět najednou viděl, že vlastně Turecko není ve zbrojařství zaostalá země, ale vlastně díky Turecku Ukrajina v těch prvních dnech se mohla takhle úspěšně bránit. Já moc děkuju.